Takže ahoj a vítejte už 12. dílu naší série Za efektu. No a my budeme pokračovat v našem příběhu, dneska už to teda jsem se opakoval 12. díl. Koukneme se tady, jo, my jsme posledně vlastně tady získali 28 000 kreditů, takže si zase trošku vylepšíme zbraň, takže no, ta doba přebíjení, takže určitě zásobník si dáme, no, už na to stojí 14 000, to je docela dost. Přesnost a zásobník by nám stal kolik ještě další? Jo, můžeme si teda ještě přesnost teda dobře vylepšit, no a tím máme jenom 350 kreditů, takže půjdeme pokračovat a dáme si dnešní 12. misi. No a uvidíme, jak jsme se teda posunuli a třeba už to bude celá tato série, kterou už to natáčím docela dlouho, snad i co nejrychleji. Nebo jestli jsou v půlce na konci nebo tak. Takže úkol, jdi do systémového jádra, OK teda, půjdeme do systémového jádra. Systém varování, nepovolený vstup do systému jádra. A hele, koho tu vidím. A máme tu naše první nepřátele. Zabij šíleného profesora. To se mi zdá, ale že už jsme dělali, ne? Ne, ale tohle jsem tady neviděl. Takže bude nejspíš tady ještě další šílený profesor. No tak to je teda, to je úplně super. Další šílený profesor, ale my tu máme spíš trošku jiné problémy. No, OK. Deaktivuji generátor štítu. Jo, jasně. Tohle jsme nedělali, já už jsem si říkal, že to vlastně nedělal, přesně ne, nedělal, dobře, beru zpět všechno, co jsem říkal do teďka. Ale my tu máme granáto, házeča, a on nás opět zabil. Tadle zrůda je doopravdy no. Nikam jsme se neposlali, takže ne, jsme na posledním checkpointu. Ale první kódu teda opět budu se snažit zabít, bude tady tenhle hajzl. Wow, který mě tu malou teďka zabil. Co hlava bolí tě, myslím, ježišmarja. No tak to je super, no tady budeme muset první zneskodnit tak několik granátů házečů. Nebo se odtud prostě vůbec. To je náš jasný teď cíl. No, tak, OK, pokračujeme opět. Jestli ho tu uvidíme. Super, teď ani nestihl hodit granát. To se nám teda bezvadně hodilo. No. Wow. Ale poškodilo nás to stejně, takže to úplně není dobré. Musíme říct toho tlusťocha tady. Nau. Ne, tak tady to nepůjde. Přes tady to nepůjde. Musíme úplně. Do nás zprava, do nás zleva, tomu oba dva granáty házečí tam, to prostě nepůjde takhle. A já to zkusím vyřešit ještě jinak. Dobrý, nestihl hodit granát. Tady toho špeka zkusím zabít. Jo, super, zabilo ho to. Ou, tady jsme sakra. On to hodil dřív, já jsem si to vůbec nevšiml. No, tak to je hodně špatný. Jako vždy začátek je prostě na hovno. Vůbec to začátku jak si to nedáváme, nevím teda proč, nevím jestli to hlavně to těma granátu hajzlama. Ou, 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 ou. No, tak to zase jako tady konec. No, on to tady může hodit po nás. Dobrý, on se rozpadl sám nakonec. A sakra. A sakra, a sakra. Dobrý, zabili jsme ho nakonec. Ale budeme potřebovat životy, protože máme už jich hodně málo. Pojďme pár headshotů. Jo, tady jsme to pěkně vyzabíjeli. Super. No, teď ještě teda tu druhou stranu musíme trochu pořešit. No, dobrý, získali jsme na začátku. Au, kurva, sakra, sakra. Ne, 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 ne. Tak to nebylo přesně to, co jsem nechtěl. A opět se to stalo. Opět se to stalo. A u mě to zase ten ještě tady proto všudy dostat. No tak tady to teda je hodně špatné, ten začátek. No, nezabili jsme ho, bohužel. Já jdu dál. Nepůjdu dál. Ne, tak to nepůjde, tak to prostě nepůjde. My to musíme úplně změnit taktiku. Už mě ta taktika tady úplně nejde taktika. A zkusím jít znova tady na toho teda jako první cíl.
Málem jsem ho zabil, jenže on mě taky zabil skoro, takže to je jedna jedna. Tady máme tady tohohle hajzla. Dobrý, ty se tam taky asi vyzabíjeli. To by bylo úplně super. No a ten nás tady zabil. Opět nás tu zabil. To není. A posunout ti to takhle nepůjde. Budeme to muset rozložit a úplně upravit. Já jsem mě to nechtěl hodit. Protože jestli jo. To je vole. Tak to bylo opět vyrovnané, to bylo opět hodně vyrovnané. A já už asi na tom místě. Protože jinak to asi neuděláme tuhle místě. Nebo to musíme udělat, ale prostě jinak to vůbec, ale vůbec nepůjde. No super. Takže jednu smrt už máme skoro za sebou. Ne, neházej to. On by se zabil sám ten hajzl. No super. Tak, to je úplně nice. Úplně a sakra. Tam máme opět další problémy. Najdeme tenhle počet, protože jinak je nezabijeme. Ty se sám doplňují teďka HPčka, to je super, ale... Ale už máme zase několik mrtvých, co jsme předtím myslím, že neměli ani. No a tohle nás opět srazilo na zem. Poslední, už jsme to skoro měli, ale zase ne. Zase ne. Tak tohle snad nejhorší začátek, protože za těch posledních 11 misí, které jsme tohle hře splnili, jsme ani takovýhle špatný začátek neměli. Ale teď ho už máme. Můžeme si říct, máme nejhorší začátek. Já jdu rychle pryč, no ale granát byl přesně už na nás, takže nás opět zabil, proč ne? Schoval, já to zkusím dělat úplně stejně jak před tím. Jít sem. Tohle nečekání, ale hodně nečekání, rychle zneškodnit. Ano, to se mi povedlo. To zabije je. Ale odrazil se to i ode mě. Takže to opět zabilo mě, nečekaně, proč ne? Už mě dochází opět nápady a opět hodně se mě nachází nápady při takovéto hodně blbé situaci. A sakra, o to sem hodí. A mě to teď nestíhne. Dobrý, nestíhl to. Super, to jsme akorát potřebovali. No, tohle možná zabijeme takhle, jednoduše. No ale zase to bude někdy granátová. No, super. Ten hajze mrtvej. Jeden. Žlutý ho zneškodním elektrizérem naším slavným. Ne, ještě jsem ho nezneškodnil. No, tak jenom otrášel do mě, no, ale do prdele. Sakra, je tu granátoházeč, je to hodně špatné. Jo, granátoházeč tentokrát nepřežil. No a já se budu muset hodně testovat teďka. Protože už je blízko. A on nás bude chtět zabít, on teďka zabil sebe, doufám. Jo, zabil sebe, super. Wow, my jsme přežili a máme ještě 300 HPček, to se nám teda nepodařilo teďka v začátku hodně dlouho. Ale můžeme říct, úspěšně pokračujeme. Jeden tu je dokonce připlplý na zdi, což teda nevím vůbec, jak se mu podařilo. No ale podařilo se mu to, takže OK, po nějaké hodně dlouhé době mi otevřeme skříň. Vylutujeme ju, super. Já se za to zatím prohlídnu celý, protože jo, super, tak se můžu i oživit. Jo, my jsme celkem zdraví, takže nemusíme se tady ani oživovat. No, já hlavně vyberu tady tuhle skřínku, protože tady je 100% potřeba vybrat. A tady to proběhnu, tady asi nic zajímavého nebude. Aspoň se mi tady nezdá, že by tady bylo něco zajímavého. Munice maximum. Tady máme taky munici, no, takže já budu pokračovat. Jdeme do další místnosti. Nevím, co nás teda mě čeká.
Aha, už vím, co mě čeká. Hodně, hodně, ale hodně nepříjemných věcí. Ale to nevím, jestli zvládnu sám takhle zabít, protože toho je opravdu, ale opravdu hodně. Jeden žlutásek je mrtvej. Na to zkusím postupně ten, tady tím elektrickým sráčem to vyzabíjet, ale to nepůjde celou dobu. No. Super, no a teď to budeme muset vystřílet, to je jasný. Vyčistili, protože ten počet, který tu tak nepřátel teďka máme, tak máme nějakého vysokého zombíka, jsem tady vzal. Vysokého jsem tady ještě neviděl, protože jsem dostiš nějaký zvítovaný pěkně. A jako OK. Něco je mrtvýho, nevím, ale asi to je všechno. Já se tady rychle oživím. Protože mám, až tam jdeme ze vším, úplně naplně jiným. Tak, ještě kouknem semka, tady nás nějaký vedlo, je to chvíli. Ale jo, tady nás to vede taky. Deaktivujte generátor štíru Wagner, zapomeň, doufej, že máš rád tanec. Jasně, že mám rád tanec. O, teď se to povedlo úplně suprově. To bylo úplně nice smrt tam. Tak já to proužu opět tady ten žlut, tady elektrizá na ty žluty hajzly, ale pozor. Teď tu máme, on tu hází ten hajzl. Pojď si. Nepo, ne. A sakra. Tak teď tu jsme v hodně špatné situaci a chvíli, protože doufám, že se zabil sám. Protože tyhle svině mi nezabijeme jenom tak. No, ale oni se tam vyzabili sami, to je super. O, plus je to zlato, super, až nějaká kartička, nebo co to bylo, vylepšení, jo, super. Vylepšení se nám vždycky hodí. No, tím jsme se tady vyčistili a budeme moct pokračovat dál, vidím, že tu půjdem do dalšího patra. Já si tu teda vyčistím tu skříň, protože to bude určitě potřeba. A snad už brzo deaktivujeme ten generátor štítu, nebo co to máme. A máme tu, super, máme tu tabletu. Cíl Johansena máme z pozice severní palubice 3 údržbová z místnost C371. Zamykám dveřem, zavírám dodávku kyselíku. Konec. No, zajímavá kartička. O, super, máme tu peníze zase. Tak, teď si otevřeme tady skřínku. Doufám, že v ní teda něco hodně zajímavého. No, náboje, ty nejsou zajímavé, ale OK, budíš. O, tudy jsme šli, že jo? Jo, tudy jsme přišli. Ne, tam je zlato. Ne, není tam jenom světlo, škoda. Jsem myslel, že to je další zlaťák. No, tady máme další tabletu. Ku podivu, cíl. Yes, duper, postup. Blablabla, výplach mozku. Příprava pro replikaci. Okamžité akce. No, zajímavé. No, takže my popojedeme, zvedeme se tady výtah, no a vyjedeme nahoru. Já si do ruky vezmu opětovně granát, protože nahoře nás zase bude něco čekat a to zase bude hodně nepříjemné, jak to známe. Aha, kurva, tak tohle není až tak nepříjemné. Ale mecha to je tak svině. No, tady se musíme vítat, tady musíme prostřílet. Škoda. Mohli jsme to celé přežít, ale nepřežili jsme to celé. Zase jsou tady ty mrchy a ta mrcha nás teďka zabila. No, takže musíme dát restart. Ale teď už nás to bez stát peníze, dobrý, jenom tisícovka, to vůbec nevadí. To jsou pro nás ještě celkem malý peníze teďka. Oh, ale opět jsme tady nahoře, super. Takže si opět přivolám teda výtah. Teď si teda už budu pamatovat, že do ruky si mám zítrovnou teda tady zbraň. Protože tam nejsou granátoházeči, ale tyhle skákající mrchy. Tady jsou mnohem víc na nic. Super. Jedna je mrtvá. Dej tady jde další. Ale byla tu ještě jedna. Někde. Nevím kde. Tak budem dělat, že tady není. Úkol, deaktivace druhý generátor. Systém varování štítu systémového jádra. Jsi skoro neporazitelný válečník. Haha, další generátor. Haha, no super, takže jdeme na další generátor. A sakra. No, tak teď se to nepovedlo, takže na nás teďka dole, teďka když na nás nečekal granátu házet dole, tak na nás čekal nahoře. No, což je teda mnohem víc nahoře. A zkusím tady toho špeka dostat tím, jo, super, umřel. Už jsem myslel, že neumře celý. No a doufám, že teda neměl u sebe granát teďka, neměl, super. Další příjemná věc. No a my se teďka akorát odtud musíme dostat
do toho dalšího místa, kde teda budeme mít ten úkol. O, nevím, jestli mám jít zpátky nebo nemám, na to jsem tady zpátky, protože někudy nás tady taková šipka nenavigovala. Jo, který nás naviguje, super. Šipka nás tu nezradila teďka. Ale tady určitě nás bude zase... Nezapomeň si doplnit munici, říkejte. Tak zase bude někde granáty házet, jak tady vidím. Super, doufám, že to nestih hodit. Pokud jo, tak jsme pěkně v prdeli. Ou, ou, ou. A teď to hodí. Zabije tím ostatní, super. Tady tohle zabijeme a jsme čistí, super. Naškolili jsme, myslím, 3 nebo 4 granáty házeče. To se nám nepodařilo jen tak vždy. To musíme přijít. A sakra, tady máme tu s motorovou pilou, hajzla. No, tak toho musíme rychle zabít, protože to je takový sviňák, který mě jde rychle poradit. Ou. Oh. Ale jo, to můžeme, já si myslím, že ho postřelíme, protože to určitě není smrtelný. Zkusíme na něho vzít toto. No tak dobrý, ani jednoho to z nich nezelektrizovalo. Ale když se to snad podaří. No jo, jednoho jo, super. Ještě tady toho svinského motorka, no. A sakra, no tak to na něho nestačí. Ou. Oh. Ještě jednu elektriku. Jo, super, už je po něm. Nice. A tady tu mrchu ještě na zemi. No, super. Všechno jsme zneskodnili, máme tu další náboje, ale máme tu taky další skřínku, kterou musíme teda otevřít. A musíme deaktivovat druhý generátor. OK. Musíme rozjistit kudy. No, až to deaktivujeme, tak to bude doufám hotový už celý. Cesta kudy. Kudy cesta. Jo, to asi tady tudy, že? No, spíš teda jo. Zneškodnil. Zneškodění šílence. A teď přicházíš moment, na který jsem se těšil. Konečně se setkáme osobně tváří tvář a jeden z nás zemře. Jenže to nebude hahaha. Ha, ha. No tak to nebude hahaha. Ha, ha. OK, tohle hodně už vypadá, hodně napinavě. My se tu vlečeme tak dlouho, aby jsme zabili jednoho sviňáka. Wagner. A kurva, kde je Wagner? Oh. A máme tu tabletu, dámy a pánové, mám tu další tabletu. Aha, no tak tam vidím toho obrovského bose, kterému se říká Wagner. To je ten doktor, po kterém asi jdeme nejspíš celou hru. A do prdele. On nás teďka trefil. Nevím, kde to bouklo. Ou. Oh. A jo, jsme trochu trefili. Ale tenhle Wagner je hodně těžký, to tak vypadá. Ten nebude zabít jenom tak hnedka. O, to určitě nebude zabít hnedka. Musíme ho zabít totiž normálně. A sakra, on po sobě vrhá to skurvený světlo. A to skurvený světlo se může být trošku. Ou, já už jsem už skoro v půlce. Jsem to boss, musím. Jestli se mu teda dá říkat boss, nevím. Já mu tak říkám. Tady máme zombíka. Jednoho teda jenom, naštěstí. Aha, dva, dobrý. To asi jeho pomocníci, kteří mu to pomáhali, jak mu to nepomáhají. Ou. Oh. Wagner posraný. Kde seš ty svině? Jo, teď mu to nemůže pěkně natáhnout. Ale to nám nepomohlo úplně tak dlouho. Hlavně se musíme krýt, protože se nebudeme krýt, tak to bude hodně konečné pro nás. Ale už to vypadá, že Wagner bude bezomrtev. Od ty svině. Kurva do píče, je nesilné jak ta svině. Ty jeho kouzla nás tu úplně... Prostě jak má ty svoje kouzla, tak prostě není tak rychle trefené. A už má životy skoro v půlce. Oh, to je super, to je úplně nice. No, tady mu to takhle trošku, tady, oh. A on se, oha, on se oživuje. Už chápu, v čem je ten problém, on se oživuje. Takže nebude asi úplně zabitý nejrychlejš. Já do prdele, zase to je světlo skurvený. Ou, oh, ou, oh, ou. Oh. Zase to je světlo, které nám tu vůbec ale vůbec nepomáhá. Tyjo, a on tady teďka něco hodil. Aha, tady je granát, aha, teď my tu nejsme totiž sami vůbec. Au, no a teď nás to bohužel zabilo. No, ale tím to teda nekončí. Tím začíná možná naše poslední mise, kterou teď hrajeme. Ale nebude asi úplně tak rychle vyhrátá, protože Wagner je Wagner. Wagner je šilný, ale jak to tak vypadá, tak je to jedna výhra. Pokud po něm něco hodíme, tak aspoň
No, sice jeho texty se nám tu opakují, ale to mě úplně uřítí, protože já potřebuji zabít. Tak to má ty své sračky blbý, který po nás válí celou dobu, ale jsme skoro v půlce, teď už jsme doopravdy skoro, opět nás tady trefil, ono nás to asi nezabíjí, ale hodně nás to tady v celé hře zpomaluje. Já se jdu olečit, naštěstí nám tu dali medic budku, při které se tu můžeme aspoň oživovat, ale to on taky, to on tady taky má něco takového svědčského, čím se oživuje tam. A tam je ten hajz, tam je ten sněhák. Kouzla, posraná kouzla, vápí o nás, ale snad, už jsme dokonce za půlkou jeho životu. Sakra. Ty kouzla nás vůbec nevůbec nepomáhají. Já jdu rychle do medic budky, protože už nám tu teďka dost ubral. No brzo na tu bude, jak si myslím, tu bezobají granátoházeč. Ale my se tu teď možná dolečíme. Doufám. Jo, už se tu léčíme, super. Už se nám tu hápka dodají. Do prdele. Ach jo, Wagner, s ním bych si moc nezahrával, ale sakra, ta medibudka je zničená, což je hodně, že teď je. Při našem počtu HPček je to teď náhodně na nic. Wagner. Wagnere, brzo budeš mrtvej, doufám teda. Sakra, on se doléčí. To není vůbec dobrý. On se nesmí, my ho nesmíme hlavně nechávat doléčit, protože jak ho necháme doléčit, tak ho opět chcípne. A když ho opět chcípne, tak to říkám, to je pravdy, že opět chcípne. Ale on tu má ty své postrany kouzla, který nám akorát nepříjemnou hru, ale my jsme ho teď hodně oslabili, doufám teda. A sakra, my nemáme munici. Máme tady skřínku. Super. Ale asi ne do toho, co jsme chtěli, že? My jsme rychle něčím zničit. Ale sakra, my tu máme další pavlíčku mraku, kterou rychle zničím. Ale naše životy jdou dolů. Wagner má pořád v půlce. No, jsme zase za půlkou, se dá říct, jako za měníčko. Ale pořád není mrtvý. Pořád není mrtvý, nemyslím, jestli prostě nám budu pomáhat čoty do něj, ale doufám, že nám teda něco pomůže, protože jediný problém, který tu teď hlavně máme, je to, že on se tam dopadl. Jako teďka třeba. Tady se nám před náma hnedka zbudil jeden z jeho doktorů, ale toho jsme teď zničili. No, tak to nám teďka vůbec, ale vůbec nepomalo. Nevím, jestli byl rychle zabitej. Nevím, jak to funguje u něho na ten elektrický proud, ale... Ale... Už ho chci zabít. A my teď zjišťujeme, že nemáme munici. Jo, máme tady granát jeden. Ale pokud ho chceme hodit, tak ho musím hodit dobře, protože si ho hodím blbě, tak to je náš konec. Doufám, že jsme mu trochu ubrali. Jo, vypadá to tak. Ale ještě není mrtvý. Teď jsme mu vůbec neubrali. Ale už jsme skoro ve čtvrtce. Ale on se teďka bez tak za sebe chtěl doplnit ten hajzl. No, ubrali jsme mu ještě jednou. Ale nemáme munici. A bez munice ho nezničíme. Rychle jde vzít munici. Nemáme nikde žádnou a nemůžeme ho zabít. Tak to je asi ta nejsložitější chvíle, kterou jsem v této hře za celou dobu... v které jsem byl za celou dobu nejhůř.
Protože jak nemáme, no budeme asi muset i někdy spát, jak to vypadá, protože no, prostě bez munice se neobejdeme. Snad se nebude oživovat, protože to bude, by bylo, kdyby nám ještě celou tady tuhle bláznivou chvíli zhoršilo. No a my musíme bohužel nahoru, doufám, že se teda nemůže oživit, protože už máme pěkně nakuskovaného, ale bez munice my nic nezmůžeme. A tady je munice, super. No, to já už to nebudu čísnu knížku, na to jsem bych, na to bych se už mohl vykašlat, nevím do čeho mám munici. No, nevím do čeho jsem získal munici. Ale je teďka už je dokonce vidět, že on už se asi ani nemůže moc oživovat, takže my jsme tu fakt munici mohli najít, doufám. A, máme tu munici, super, takže jdeme znova na něj. Nevím, jestli teďka teda zemře, ale už by mohl, protože už má tak málo HPček, že jestli nezemře, tak nevím, ale my tu máme jeho pomocníka, který se nám tady dal asi zneškodnit, ale moc mu to nepomohlo. Tak, Wagnere. Máme dost munici. Má to prdele, dneska jak se tu objevíme, tak on tu něco používá. No, tak to sakra, my tu máme zase. Něco nepříjemného. No, už jsme doopravdy ve čtvrtině jeho životu. Au. Oh. On přesně ví, kam chceme jít. No, tak to budu. Au. Oh. Skoro. Ale ještě budeme potřebovat munici, na jeho zničení. Nebude zničený, on tak. On určitě nebude umřít. A sakra, on se začíná oživovat. To je hodně na prteč. Nevím teda, dokolika se může oživit, ale oživil se. No, oživil se skoro za do půlky. Ale skoro do půlky. Už to není v té půlce. Tak to je hodně těžké. To je hodně těžké a hodně zajímavé finále. Které samozřejmě není lehké, ale to nikdy nemělo být lehké. To by bylo potom hodně hnusné, když by to bylo lehké. Pěkně jsme mu teďka ubrali. Tam ten se brzo zabije sám asi. No, ale granáty by to chtělo. Opět by to chtělo granáty. A já opět ještě naposledy budu muset rychle utíct a ještě si jít pro nějakou munici, protože když se munici to teďka vůbec nezvládneme. To je to poslední, co nás teďka čeká. Možná tenhle díl bude trošku delší, protože to začátek, že jo. Teďka ten konec, ale pokud by to bylo poslední díl, by to myslím bylo úplně super zakončení této celé série. Ale nevím, jestli to je teda ten pravý cíl. No. Máme tu naši tabletu, asi ji teda možná přečtu, protože máme čas, že jo, proč ne. Profesore, prosím, vyslechněte mě. Záznamy ukazují přetížení vašeho nervového systému. Musíte okamžitě přestat s aplikací na efektu. No, tohle je nebezpečné, mám vás strach. No, super. Mají oni někdo strach. Jo, máme tu munici, nice. Ale tu máme munici, kterou tu ani nepotřebujeme. Ne, tu fakt nepotřebujeme teďka. Tady je pro nás teďka hodně slabá. My potřebujeme jako tu silnější. Máme tu naši tabletu, dobrý. Příprava pro replikaci, blablabla. Tudy jsme vlastně šli, že jo. Nedostatek munice, což je úplně špatný. Nevím, jak se teď, jako, odkud teď mám si munici, protože já si bojím, že tady ten počet nám nebude stačit na úplnou dohru tohohle všeho. Doufám, že se nám tam něco objeví. No nic, budu muset četřit. A budeme teda muset jít tam tudy. Protože tady už se žádná munice nenachází, což je teda úplně naprt, ale bohužel. Víc munice tu pro nás není. Budeme si muset vystačit těmito 20 nábojí, což se objevím, že to je fakt málo. Pořád tam ještě zbývá hodně. Pořád mu tam zbývá ještě hodně HPček, ale 20... A sakra, teď musíme totiž ještě jednu dokonce použít. A naštěstí jsem to udělal přesně, aby to byl fakt jenom jeden náboj. Ale i tak 19 nábojů nevím. To nebude stačit, tam dokonce 18, protože tu máme dalšího hauta. No tak to teď jsme úplně zbytečně vyplýtvali hodně. Takže nám to zbývá ještě méně. No, jo, super. On se teďka povoral 20 000 doktorů svých. Takže teďka bude všechna munice pryč. Kvůli jeho sráčům blbým.
No, super. U nás bylo nám tu 11 nábojů, no, tak... Lepší to nemohlo být, že? No, tak. Teď jsme tu zdechli, super. Nevím, jestli nám zdechnutí přidá náboje, bylo by to super. Když už to stojí teda tolik peněz, tak pár nábojů by se nám fakt hodilo. Máme hudu zase před sebou. Doktora, který se jmenuje Wagner. A trochu jsme mu ubrali, ale nevím, jestli to bude stačit. Náboj nám dochází, máme posledních 5 nábojů, to nebude stačit. To vůbec nebude stačit. No, tak jako 4 náboje, no co chcete dělat se 4 nábojema taky. To nemůže vystačit prostě. Nevím, jestli jsme tak špatně, jestli to je prostě tak nedávám, ale prostě to nebude stačit 4 náboje. Ty na náboje došly, on pořád má HPčka a my nevíme co teď. No, zabili jsme tu nádherně zombíka. Ale my se potřebujeme dostat k němu, protože my se k němu jinak nedostaneme, se bojím. Ne, není se tady k němu dostat, no. Wagnerovi. Svízelná situace, poslední mise. Náboje máme, nemáme. Tady jsme přišli, no, super. Nevím, jestli to teď zvládáme, protože ten počet nábojů je hodně nedostačující. A tady máme nějaké, tady se nám objevili pár jich, a zase do 9. A dokonce 15 nám to přišlo. Ale jo, tyhle náboje by nám možná i mohli pomoct. S doktorem. Už je skoro na pokraji svých sil. Pokud se teda teďka neoživuje. Máme na něj 10 nábojů, 10 nábojů. To jsou nervy. 5 nábojů nám nebude stačit, ale opět zase. Bychom po nich potřebovali aspoň ještě 20 těch nábojů. No, my tu máme poslední. No, super. Ach jo. Nevím, nemám prostě nic. Náboje se nám tu pořád objevují. Tak teď máme super náboje, teď bychom mohli už dokončit. Ještě, že se nám tu náboje objevují, protože těch nábojů bych asi jinak našel. Je po něm. Zničili jsme ho. No, tak to je super. No. Super. Dostali jsme 3 achievementy a ocenění získáno, že jsme ocelový muž. No tak, nevím. Ještě jsme dostali teda další achievement. Congratulations, you have finished the game. Vyhráli jsme tuto hru. Thank you for playing. Děkuji za hraní Die Effectu and for your support. Dílej to, nebo co to tam je. Continue. Die Effect. No, říkal jsem si, že by tato hra už možná mohla být u konce. No a ona je u konce 12. dílem z naší série. Jsme tuto hru ukončili a zabili jsme doktora Wagnera a nemáte finální titulky této hry. Hlavní tým, který se podílel na této hře, dubbing, jelikož jak víte, tato hra byla nejdříve pro tablety, no a potom teda byla udělána pro počítače teďka v prosinci, teď už to vlastně skoro půl roku od vydání této hry na PC platformu. No, titulky nám pomalu dobíhávají, no a užili jsme si 12 dílů, i když některé ty věci se tam pořád opakovaly, pořád jsme střílili zombie, byli tam granátoházeči, tlusťok s motorkou, teda s motorkou. A užili jsme si to a finále bylo zajímavé, i když bylo trochu dlouhé, ale prostě když se tu hru chcete dohrát, máte na konci nějakého bossa, tak to nemůže být procházka růžovým sadem, ale musí to trochu trvat a musíte prostě doktora zabít. A to se nám povedlo. Takže tady už nejspíš nebude hra pokračovat, ale bude tu příběh, no ale pokračování už tu teda. Nová hra plus je mnohem obtížnější než předchozí hraní, ale nestrátíš svůj pokrok ve hře. Pamatuj si, zombici budou silnější a přežít nebude sakra těžké. No takže to je hra plus, což asi bude asi nějaká klasická hra, ale bude to asi, že vlastně nebude tady checkpointy, mohlo by to být rychlejší, a to možná potom zkusím Biohazard
to už se vám možná jde ukazovat, to jsou prostě klasické projíždění prostě těch misí a můžete si tu prostě jenom tak zabíjet zombiky, vydělávat, potom, že když si chcete teda, když si chcete dokoupit další zbraně a tak vidíte, že jsme prošli všemi 12 misemi, já ještě možná potom kouknu na ten příběh plus, ale nechci to tu rozvádět, už i tak má toto video dost. Takže všem děkuji, pokud jste se mnou zhlédli tuto 12-dnou sérii ze hry Die Effect, no a my se uvidíme opět u nové série z nějaké hry. Takže pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběr, tak si mě můžete určitě přidat do odběru, a nebo pokud máte nějakou otázku, tak napište dolů pod video. Nicméně, abych se s vámi rozloučil, uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a ahoj!